Čau lidi, vítám vás u dalšího Let's Playe. Máte smůlu? Rozhodl jsem se, že zahraju všechny díly Bad Dream. Tady z toho hrobu něco odpadlo. Takže teď hraju druhý díl, který se jmenuje Graveyard. A popravdě řečeno, je to vážně zajímavá hra. Je nějaký nasraný pavouk. Fakt mě zaujal už ten první díl, protože jestli si pamatujete správně, přišel jsem v něm o 4 prsty. Ale, usmívavý ptáček, ale zjistil jsem, že tam člověk nemusí přijít ani o jeden prst. A zkusím případně z toho natočit ještě nějaký pak let's play, ve kterým zkusím fakt to dohrát bez toho, že bych přišel o jediný prst. A celkem je zajímavá ta symbolika v těchto hrách. Já jsem analyzoval ten první díl, možná na to pak udělám video, pokud celá ta série bude nějakým způsobem konzistentní v rámci tady těch věcí, co v tom jsou skovaný, ty symboliky. Ten první díl je na tom fakt jako dost hustě. Jenom pro příklad řeknu, jak tam byly ty čísla na těch dveřích. Tak všechny mají v binární soustavě palindromický vyjádření. To je dost hustý. A jako souvisí to se zbytkem symboliky té hry. Tady máme zákaz vstupu medvídkům. Já mám bohužel ale už medvídka v inventáři. To není pěkný, co? Tady byl pavouk, toho jsem během svého kecání nakreslil. Jsou tu všude hroby. Ani se nedivím vzhledem k tomu, že to je hřbitov a očividně můžu dát. Jo, to jsou. Aha, dobře, tak jsem uzavřel do plechovky, do zavařovačky jsem uzavřel mouchu, která lítala nad shnělým jabkem. Tady je nějaký brečící klučina, že bychom mu spravili náladu tím, že bychom mu dali medvídka, a já mu nemůžu dát medvídka. Oh. Co ti je, kluku? Jsi nějaký. Něco divného. Tak, kluk tady nepřestane bulet, očividně. Tady do těch dveří se asi nedostanu. Jo, ale já mám baterku. Jo. Aha. Proč jsem měl vypustit tu mouchu do toho. Tady do té. Do té budky pro včely? Netuším. Tak, tady je ten pták, co čumí na barák. Ale kromě toho nic nedělá. Jo, baterka zapojí zvonek. Halo, je tam někdo? Ne? Zvoním znova. Ouu! Fuj. To nebylo pěkný. Očividně tady nepřicházím o prsty, mimochodem. Když v tom předchozím díle přijdete o všechny prsty, tak borec začne koukat levou rukou, nebo začne všecko brát levou rukou. Co je kurva tohle? To je fakt hnusná potvora tohle z toho. A něco tady vrže. Tak, převrh jsem hrnek, sebral jsem si nůž, jsou tady kukačkový hodiny, je tady oběšený medvídek na zdi. Získal jsem asi kliku k těm druhým dveřím, co tam jsou. A tahle věc je fakt hnusná, fakt divná. Já jdu pryč. Co se změnilo? Někdo to překreslil a udělal tam smějícího se medvídka, což koresponduje s tím, že tady ten medvídek na stěně se taky směje. Tady je písmeno N na tom polštáři, ale to může být jenom grafika. No nic, já jdu k těm druhým dveřím. Nic divného. Zajímavý, všechny ty hroby mají tady na sobě nápisy. A jenom tenhle ten na sobě má geometrický tvary. Což mimochodem je zajímavý, že ty geometrický tvary jsou čtverec, trojuhelník a kruh. Což jako jsou objekty s určitým počtem jako kdyby vrcholů. Když dáme tomu, že kruh je jako kdyby jeden vrchol, když ho zmenšíte na bod. A v tom prvním díle byly 4 klíče u toho prvního řezníka. A ty klíče měly na sobě 4 až 1 kroužek a pomocí nich mohl člověk zdrhnout tomu řezníkovi. Tady je nějaká holčička. Tak jí dáme medvídka na čajovou party a dostal jsem sůl. A tady jsou zase nějaký divný barvičky na té posteli. Někdo se tam očividně pomočil. Tak, tady do těch dveří se nedostanu. Jsem si naklikal všecko, co šlo.
Já bych potom klukovi nejradši hodil kámen, ale to mi hra očividně nedovolí. Jo, tady můžu jako další moucha. Já musím očividně nakrmit tuhle tu věc mouchama. Tak jo, jdu se hledat mouchy, tady ten pták nic nedělá. Musím najít ještě aspoň jednu mouchu. Tak a... Jo, tady po tyhle věci já nehodím prostě šutrem. A další mouchy a tahle věc šla posolit a tím zabít. Mě by fakt zajímalo, co je to za potvoru. Tak, kde se dál? To ještě nestačí? Co tady mám pro boha ještě udělat? Oh-oh. Holčička je mrtvá a někdo jí vyřízl srdce a někdo tady zabil i to... Fuj, zas ten clown! Já mám podezření, že opět mám utíkat před tady těma dle výskytama těch clownů a před tím brečícím klukem jsem měl taky utíkat. To by odpovídalo prvnímu dílu. Mám mrtvýho medvídka a tady ty dveře se otevřely. A je tam... Já se chci vrátit. Jo. Je tam ryba, nad kterou je moucha, takže já se musím uvolnit zase plechovku a... chytnout další mouchu. A je to mimochodem zase ta mrtvá ryba z prvního dílu. Jo, šutrem jsem vyrazil okno. A dal jsem tam medvídka. Prvně se ještě vrátím. Tak. Tady, co tomu klukovi furt je? Tady furt brečí a nic nedělá. A tam je ten hrob s otazníkem. Tak, já se bojím tady do těch dveří. Aha. Strašák a spousta ptáků a já jsem márnici. Tady je ten medvídek, tak to si vezmem. Teď mám lahvičku krve. Tou jsem postříkal... Proč jsem postříkal toho bubáka a proč na něj šel aplikovat nůž i předtím? Proč ji ptáci nic nedělají? Se bojím do něj bodnout. Dal jsem mu nůž, aha. Proto ta krev. Ale to z něj tady udělám maniakálního zabijáka, on tady někoho zabije. Jo, furt je na svém místě. Dobře, co ten medvídek? Je srdce, ale s tím nic neudělám. Tomu klukovi toho medvídka nemůžu dát. Určitě by ho potěšil mrtvej medvídek. Furt nechápu význam tady té budky, do který dávám mouchy. Aha, mystery box. Ne. To je hodně podivný tady. Zase lebka, která vyskočila z hrobu. A jsou tu všude narozeniny. Škoda, že nemůžu rozbít ty balónky. Tak, mám pružinu. A očividně se mě tady snaží vyděsit nějaký klaun. Je tady prostě symbolika narozeninový párty. Jenom ta narozeninová párty se hrozně zvrhla. Pružinu můžu dát do hodin. A mám z toho dřevěnou hlavičku. Mrtvá hlavička prostě. Ty X-ka, ty jsou jasný mrtvá hlavička. No, tady tomu ptákovi je to úplně jedno. S těma balonkama nejde nic udělat, nemám nůž. No, já bych tu hlavičku vrazil třeba sem. Strašák, zdrhnu a jde vraždit. A všichni ptáci jsou mrtví a ta hudba se mi nelíbí. Ta hudba je hrozná. Co se děje? Kluk je mrtvej. Bez hlavy. Pták je mrtvej. Další moucha. Nic neděje. Co ta ryba? Ta je taky mrtvá. Další moucha. A už se to tady něco z toho rozlízá. Aha. Něco lepivýho. Fuj, ta hudba je hnusná. Co tady? Tady nic. Medvídci, hlavy medvídků.
Rozmnožuj se. Kam mám jít? Kam mám jít? Fuj. Jste mrtvej kluk. Oh shit. Tak, tohle bylo divný. Tak jo. Nasadili jsme, nebo lépe řečeno, podařilo se nám zabít kluka a potom mu nasadit na hlavu medvídka plyšovýho, který mu někdo namaloval úsměv, takže ten kluk je veselej. Určitě budu hrát další díl a určitě na to udělám nějakou teorii na tohle, protože tohle je fakt dost zajímavý. Tak a to je všechno. Další video vyjde opět podle známých pravidel. Longplay každé pondělí, středu, pátek, ostatní věci podle možností v sobotu, vše přesně v 6 večer. Určitě nezapomeňte na like a smířlivý koment, popřípadě na odběr, aby vám nic neušlo. Můžete si taky kouknout na jiný videa, co jsem natočil, buď použijte rozcestník v outro nebo rozklikněte můj kanál. A už je to asi fakt všechno, co jsem chtěl říct. Takže čau.